starosto. Staročeská maškara přišla, aby vás srdečně pozdravila, vaší moci ouření, o povolení žen, panen, dívek, nebudeme tu ze škárliti, a pánům sousedům na majetku újmy činiti. Budeme jenom tancovat. Dámy a pánové, také ode mne dobré odpoledne. Vítám. A uděluji vám. Přejeme pěkné pobavení, vždyť je to dobrého zdraví znamení. Dáno v Blatně. Hezky se všichni dobře bavte. Slamáci jsou perfektní, hele, slamáci, no. Ale můžu si jít se slamáci. Vážení přítomní, oznamuje smutnou zprávu, že naše dobrá zlatá, milovaná kobyla skončila svůj pentlý život dnes 28.2.2017. A z předku připravíme zase výborný guláš na posilněnou. Tímto bychom měli všechny její dobré vlastnosti rozděleny. A na koho se nedostane z této hostiny, tak ať si počká, až příště na něho nezapomeneme. Nakonec vám všem sbor dobrovolných hasičů Blatno zrada děkuju za pochopení, hodně zdraví všem a těšíme se na vaši přízeň. Řeč nad kobylkou dánou v Blatně, léta páně 2017. A proto rase, konej svoji povinnost nad svojí kobylou. Thank you.
vyskákal přes paraku. Dobrý. Tak jedem. Thank you.